vás u nového podcastu e-Canis, který točím na Trio Caci Prague Expo Dog a od mikrofonu vás zdraví Iveta Panírková. Já jsem si zde pozvala dva sympatické hosty a tím prvním je Kateřina Koditková a Jakuba Skoumala, zástupce společnosti Pet Expert. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Takže nejprve se zeptám, co je vlastně Pet Expert? Tak Pet Expert je zvířecí pojišťovna specializovaná na pejsky a kočičky. Jenom informace, nám se tady trošku selhala technika, tak to točíme podruhé a už tady máme záchvat smíchu, ono to přejde. Takže, co je tedy Pet Expert? Pro psy a kočky, protože my věříme, že nejen lidi by měli být pojištění, ale i čtyřnozí. Dobrý, tak to dáme celý znova. Takže Naďo, jo, 2:40. Začínáme znova. To už prostě asi My toho nedáme. tam máme hodně. Tak, jedeme znova, jo? Můžu? Můžu? Tak. Vítám vás u nového podcastu e-Canis, který točíme na Trio Caci Prague Expo Dog a od mikrofonu vás zdraví Iveta Panírková. Pozvala jsem si k nám do studia dva zajímavé a sympatické hosty a tím jsou Kateřina Koditková a Jakub Skoumal, kteří jsou zástupci společnosti Pet Expert. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Takže, Kateřino, třeba vás se zeptám na úvod. Co je vlastně Pet Expert? Tak, Pet Expert je zvířecí pojišťovna zaměřená na pejsky a kočičky. Pojišťujeme vaše čtyřnohý mazlíčky ve 4 pojistných úrovních, který hradí úraz, nemoc a ortopedické zákroky a potom ty 2 nejvyšší pojištění ještě hradí pár věcí navíc. Tam je vlastně pomoc při ztrátě a nálezového pejska nebo kočičky, pojištění smrti zvířátka a fyzioterapie pro zvířátka tam je. Aha. Jakube, proč si myslíte, nebo proč by měli mít chovatelé a majitelé pojištění své psy? Tak ta otázka je relativně jednoduchá, ale vezmu ji trošku obšírněji. Tak, jak jsou pojištěni lidé, tak nevidím důvod, proč by neměli být pojištěni i mazlíčci. Na druhou stranu vezmu to ze své zkušenosti. Na začátku tohoto roku jsme si byli užít dovolenou v Rakousku, zalyžovat si. Samozřejmě, když máme sibirské haskouny, sněžné psy, vzali jsme je sebou, užívali si lyžování s námi. Bohužel na konci při poslední jízdě se nám stala nehoda a jeden z nich mi vlítnul pod lyže, takže lehce natržená šlacha. No, znamenalo to, že jsme museli vyhrat veterináře. První rána 600 € jenom za sešití a vydezinfikování. Když jsme se vrátili do České republiky, šli jsme za naším veterinářem, veškeré ošetření, bohužel v Rakousku nám nedali antibiotika, takže léčba antibiotiky je relativně dlouhá, plus veškeré hojení dalších 30 tisíc a potom po úraze jak člověk, tak i čtyřnohý miláček musí rehabilitovat. Takže nyní jsme tam byli za dalších 15 tisíc v rámci rehabilitací. Musím ale nechat, opravdu ty peníze stály za to, pes funguje, je spokojený, i spoustu ortopedů mě říkalo, že dokáže vést zdravý život bez jakýchkoliv omezení. V tomto případě se jednalo o něco, s čím člověk standardně nepočítal. 600 € to je 15 tisíc, 35 tisíc navíc to je 50, 15 tisíc za rehabilitace, 65 tisíc. Díky Pet Expertu jsem nemusel hradit celých 65 tisíc, ale pouze vlastně zlomek, pouze tu spoluúčast. Díky tomu, že Pet Expert mi nabídl i cestovní pojištění, tak jsem hradil pouhé minimum v zahraničí. V České republice pokryli vše. Já si myslím, že toto je jeden z těch důvodů, protože člověk si pejska nepojišťuje na to, že bude zvracet, že bude mít průjem. To se prostě děje, ale bavíme se spíše o tom, že Pet Expertu je skrz to, co standardně neočekáváte. Mm-hmm. Jak je únosné to pojištění pro obyčejného člověka? Určitě. Naše velkou výhodou oproti ostatním pojišťovnám je to, že hradíme přímo našim veterinářům. Sice ano, musíme mít zasmluvněného veterináře, v tuhle chvíli máme zasmluvněno nějakých 90% veterinářů po celé republice, ale zase to zároveň znamená, že ten majitel nemusí mít našetřený 10 nebo 100 tisíce v rezervách, aby měl na ošetření svého mazlíčka. Mm-hmm. Prostě my hradíme rovnou veterináři a vy platíte pouze spoluúčast, která je 10%, minimálně 1000. Mm-hmm.
Jaké jsou, nebo jsou nějaké podmínky pro to, abyste mi to zvíře pojistili? Samozřejmě vaše zvířátko musí být očipované, musí mít základní očkování, který je vlastně daný státem, takže včetně vstekliny. A pak je tam maximální věk, vstupní věk pro pojištění, který u velkých psích plemen je 6 let, u středních 8 a u malých psích plemen je to až 10 let. To ale neznamená, že ta pojistka v tom věku skončí. To znamená, že ten pejsek se do tohohle věku může přihlásit a tu pojistku si zřídit. Ta pojistka potom pokračuje až do smrti. Hovořila jste o těch zasmluvněných veterinářích. To je velmi zajímavý téma, který bychom možná měli trošku objasnit. Jak to teda s nima je? Nebo jestli Jakub nám odpoví. Určitě. Na našich stránkách perexpert.cz je kategorie smluvní veterináři. Tam je kompletní přehled všech veterinářů. Není to o tom, že by si člověk musel projíždět sáhodlouhý seznam nějakých 800 veterinářů, kterých máme zasmluvněný, ale podle města, případně podle PSČ, či přímo názvu veterináře si dokáže toho svého veterináře dohledat, zda je nebo není zasmluvněný. Pokud není zasmluvněný, my jsme velmi rádi, pokud nás majitelé mazlíčku kontaktují. Můj veterinář u vás stále není zasmluvněn, mohli byste se jim ozvat během pár dní, opravdu stíháme se s tím veterinářem skontaktovat, domluvíme si schůzku. Ze své zkušenosti musím přiznat, nikdo nebyl prozatím proti tomu, aby byl zasmluvněn. Přece jen veterináře to nic nestojí a je to něco navíc pro ty majitele čtyřnohých miláčků. Nabízí se mi s tím taková otázka, když může se stát, že někdo bude uvažovat o pojištění. Než se rozhodne pro pojištění, tak navštíví na vašem webu tu záložku veterináři a teď tam neuvidím, že tam musí u veterináře a řeknu si, tak když můj veterinář tam není, tak já to nepůjdu do toho. Co pak? V tu chvíli je nejlepší zvednout telefon, případně napsat e-mail přímo nám. My si prvně zkontrolujeme, že tam ten veterinář opravdu není mezi našimi zasmluvněnými. Občas se stane, že tam je, i když ten majitel to tam úplně správně třeba nezadává. Jo, občas tam je zasmluvněný veterinář a ne ta klinika, takže to je na jméno toho veterináře, ne na tu kliniku. Takže my si to prvně zkontrolujeme, pokud tam toho veterináře opravdu nenajdeme, v tu chvíli my si to přebíráme a jeden z našich kolegů, který podle krajů, my máme kolegy rozdělený, který kraj objíždí, ten daný kolega za tím veterinářem vyrazí, zkontaktuje ho a zaškolí ho, zasmluvní ho a už všechno zařídí z naší strany. Takže vlastně určitě to neznamená, hele, nebudu to dělat, ale řeknu, chci mít vaše pojištění, ale můj veterinář není zasmluvněn a vy to všechno ošefujete. Stejně tak se mi nabízí otázka v případě opravdu úrazu, velkého problému a pes nebo kočka musí být ošetřený u veterináře, který není zasmluvněn. V případě ohrožení na životě, kde to je něco, co je fakt akutní, to nepočká, můžete jít naprosto k jakýmukoliv veterináři. To už si akorát samozřejmě to musíte zaplatit a my vám to pak zpětně proplatíme, ale jako v případě ohrožení života není na co čekat. Tam stejně musíte vy sami obolávat své veterináře, kdo vás veme v tu chvíli akutně. A proč bychom vám ještě přidělávali starost, abyste ještě v rámci toho hledali ještě za ten veterinář je nebo není zasmluvněný. Jo, tak to je výborný a je dobrý vědět. A tam je teda ten rozdíl, že vy vlastně běžnému svýmu zasmluvněnému veterináři hradíte tu léčbu vy a v tomhle případě, že mě nedej bože srazí auto psa, a já ho okamžitě odvezu na kliniku, která mi ho udělá, není zasmluvněná, tak to zaplatím, ale vy to pak zpětně proplatíte mě. Ano, přesně super, tak. Super, takže nemusím propadat žádný panice, psa mám pojištěnýho a mám to tedy ošefovanýho na 100%. Určitě. Bezvadný, to je dobrý vědět. Ještě mě zajímá tohle. Co se týká těch úrazů, dejme tomu, tak spousta lidí si představí, OK, pojišťovna mi zaplatí operaci toho psa, léčbu toho psa, ale ono to tím nekončí, pokud vím, u vás, konkrétně u vaší pojišťovny, to tím nekončí. Co ještě ten klient od vás dostane? Přesně tak, to máte svatou pravdu. Pokud si klient zvolí jeden z těch dvou vyšších programů, Premium nebo Exkluziv, za mě to je, čím jsem vlastně začínal, tím příběhem. Pes bohužel byl na operaci, ale ano, pokud člověk nemá pojištění, vyšťaví se, je to relativně opravdu nákladná operace, když tam nechá 50-60 tisíc a nemá potom už ty finance na tu rehabilitaci. Já to vlastně na svém psovi vidím,
díky tady těm programům byla hrazená i rehabilitace, takže ten pes měl možnost hydrovany, laseru, veškerých možných terapií, pravidelně cvičil, zlepšoval si svaly, kor, těla. Nyní vím od spousty veterinářů, ten pes dokáže fungovat, jako kdyby se nikdy nic nestalo. Takže toto za mě je velmi důležité, aby člověk radši zaplatil 3, 4, 5 stovek měsíčně a měl opravdu pro toho psa maximum a dokázal mu poskytnout veškerou péči, než aby potom zjistil, aha, a teď už bohužel nemám peníze tady na ty rehabilitace. A hlavně ty rehabilitace jsou stejně tak důležité jako ty operace. A ještě mi řekněte, ty rehabilitace doporučuje veterinář, nebo ten člověk jako po té operaci si řekne, já potřebuju rehabilitovat? Většinou ten veterinář to sám okamžitě doporučí. V případě v takových úrazů, který fakt tu rehabilitaci potřebují, tak veterinář většinou doporučí a přímo i doporučí třeba kterou rehabilitaci a kam jít. A tam teda platí u těch, dejme tomu fyzioterapeutů, platí to, že máte taky zasmluvněný svoje? Ano, fyzioterapeuty a podobných střediska máme taktéž zasmluvněný. Ne, u některých jde, že to jde proplatit přímo, u většiny z nich teda je to, že to proplácíme, jo, ty faktury. U pár z nich jde, aby jsme to zaplatili přímo tomu fyzioterapeutovi, ale tím, že to je dělané jakoby skrz ty veterinární programy počítačový, tak ty fyziocentra je úplně nemají. Takže tam většinou spíš jako proplácíme zpětně ty faktury. No, každopádně to je asi úplně jedno důležité, je, že to proplácíte a člověk může pokračovat v léčbě toho svého psa a dotáhnout to opravdu do úplného konce, protože jak tady už padlo, tak ta operace sama o sobě nestačí, že jo? Je třeba rehabilitovat. Stejně jako musí člověk po složité operaci rehabilitovat, tak musí i to zvíře. Výborně, to je úplně skvělý. Tohle to všechno je strašně pozitivní, ale určitě jako každá jiná pojišťovna, což teda se mi jako úplně nechci vás přirovnávat ke každý jiný pojišťovně, ale každá pojišťovna má prostě nějaká omezení, nějaké výluky. Je to i tady? Samozřejmě, přesně jak se zmiňovala, každá pojišťovna má nějaké omezení, ale u nás to není omezení, že od určitého věku nehradíme, anebo tahle operace je moc nákladná, to vám nezaplatíme. Jedná se spíše o výluky, které zahrnují očkování, prevenci, kosmetické úpravy, de facto tady tyhle věci, se kterými člověk musí standardně počítat. Ano, ve výlukách jsou například i chronická onemocnění, ale to neznamená, že nic nehradíme. Hradíme veškeré prvotní vyšetření do té doby, než se zjistí, že se jedná o to chronické onemocnění. Takže ty omezení tady jsou. Zároveň nutno podotknout, Češi jsou národ vynalézavý, takže je potřeba vzít v potaz, pokud pes je nemocný nebo má nějaké problémy z doby před začátkem pojištění, ani tady toto bohužel nejsme schopni hradit. Takže není to o tom, že bychom se snažili z něčeho nějakým způsobem vykroutit, snažíme se těm miláčkům pomoct. Kdybyste někdy přišli za námi do kanceláře, tak tam uvidíte vesměs více psů než lidí. Přece jen taky jsme pejskaři a snažíme se to pojištění vždy upravit tak, aby to vyhovovalo i dle našich zkušeností všem. Takže jako ideální pojištění je rovnou skoupit štěňátka. To je úplně ta nejlepší varianta, která je, protože jak u pojištění lidí, tak i řekněme u toho zvířecího jsou tam nějaké čekací lhuty. Jsou to 3 dny na úraz, 30 dní na nemoc a 180 dní na ortopedické problémy. Opravdu jedná se pouze o dobu, kdy není něco hrazeno, ale po 3 dnech je jakýkoliv úraz hrazen. Po 30 dnech jakákoliv nemoc, po 180 dnech hradíme tu ortopedii komplet celou, ať už se jedná vlastně o, nechci říct jakýkoliv zákrok, ale není to o tom, že tato operace je drahá, to nehradíme. Zároveň, když si člověk pojistí to šňátko hned na začátku, když si ho přiveze domů, my potom, jak už bylo zmíněno, nikdy jako nevyřadíme, protože se nám znelíbí. My ho máme fakt na rozdíl vlastně od některých vlastně pojišťoven až do té doby, než ten pes či kočka zemřou. Takže můžete ho mít pojištěn od 2 měsíců, když se dožije 20 let, tak klidně těch 20 let. A když se tady teda bavíme o smrti, zahrnuje nějaký typ pojištění i smrt? A co to vlastně znamená? Jako smrt úrazem nebo... Ano, opět jsme u těch 2 vyšších variant. Za mě bych určitě doporučoval
jednu z těch dvou, nejen skrz ty rehabilitace, ale i skrz ten fakt, že zahrnují právě to pojištění té smrti, že je majiteli vyplacena určitá částka, pokud to zvíře, jak se zmiňovala, zahyne například nějakým úrazem. Není to přirozenou smrtí samozřejmě. Zároveň ty balíčky obsahují náklady na opatrovnictví, pokud člověk je v nemocnici a nemá se o to zvíře kdo postarat. Náklady na nalezení toho mazlíčka. Takže, jako zvířecího detektiva, když se mi pes ztratí, nebo jak to myslíte? De facto ano. Aha. I na toho zvířecího detektiva, pokud někdo vypíše, řekněme, odměnu. Ano, samozřejmě potřebujeme, aby nám nějakým způsobem to prokázal, ale není to o tom, že pouze tady budeme hradit nějakou zlomeninu nebo nějakou rýmičku, ale chceme, aby ty miláčci byli pojištěni, i když se ztratí, protože je to člen domácnosti. Kdyby se vám ztratil lidský člen domácnosti, co uděláte? Taky vypíšete odměnu. No, přesně tak. Taky si najmete detektiva. Ano, přesně tak. To je zajímavý, to mě překvapilo, teda. Zaskočilo, teď mi to trošku vzalo. To jsme rádi. Ne, ale jako hodně zajímavý, ale zase ještě ta smrt. Mě když přejede, nedej bože, auto psa, tak ta pojistka, kterou ten pes má, tak mi může zaplatit kremaci toho zvířete? Ano. Ano. Nebo minimálně část, samozřejmě kremace taky je rozlišená váhovou kategorii psa. Víme. Občas u některých společností ta kremace je schopná vyšplat až třeba na 30 000, což je jako už velká darda, kde myslím si, že u nás je prémium má 15 000 a exkluziv má 20 000. Ale to jsou dost vysoké částky, které si myslím, že u rozumného, teď nemám to správný klienta? No, mazlíčka. Toho, co krema, to spaluje, ježišmarja, se tomu ještě směju. Krematoria pro zvířata, tak občas prostě člověku vypadnou slova. Samozřejmě, že to není k smíchu, ale myslím si, že je to velmi solidní částka, za kterou už to zvířete, protože my víme, že něco o těch kremacích samozřejmě tady na Ekanis víme. Tak, jsme mi udělali jakoby radost, jo, protože to opravdu je důležitý, i tohle je bohužel součást toho života s tím zvířetem. Já když si spočítám všechny ty kočky, které nám u baráku přijeli auta, tak to je prostě opravdu hrozný. Ano. A člověk, hele, upřímně, ono je sice hezký zakopat si pejska u baráku, ale já si myslím, že je pořád hezčí si přinést tu urničku, tu hezkou urničku, kterou si vyberu, jo, a prostě toho pejska mít takhle jako důstojně uloženýho. A to teda vy umožňujete, což je strašně fajn. Nehledě na to, že i hledáte pejsky, teda zaplatíte zvířecího detektiva, ne diplomata, ale já už dneska asi evidentně bych měla přestat. No, jdeme dál. Já se ještě zeptám v rychlosti, nebudeme to úplně jakoby rozebírat, protože čas se krátí, ale v rychlosti mi nastíňte nějaký novinky u vás. Vlastně naší největší novinkou, která teď je hodně publikována, je náš chovatelský program. Ten se zaměřuje na chovatele a na jejich odchovy, kde vlastně chovatel se naprosto zdarma registruje do toho programu, všechno je na našich webových stránkách, do programu pak zadá svoje chovné feny nebo kočky, pod ty dá narozená štěňata, koťata a pak už je předává novým majitelům. Nové majitelé od nás dostávají poté, pokud si aktivují pojistku skrz aktivační odkaz, která jde automaticky, tak dostávají 2 měsíce zdarma bez čekacích dob na úraz a nemoc. To je zajímavý. A chovatel pak je taktéž trošku odměněn nějak a pro chovatele pod naším programem je tam potom extra pojistné krytí na březost a porod. Tohle pro mě jako pro chovatele je velmi zajímavý. A myslím si, že bychom mohli o chovatelském programu natočit samostatný podcast, to určitě uděláme, aby se naši posluchači o tom dozvěděli víc. Budeme rádi. Nicméně, protože my už to musíme ukončit, ale pořád jsme na výstavě v Praze. Pořád před náma je ještě jeden celý den. A ten podcast pustíme my na Ekanis ještě dneska večer. Takže si myslím, že bychom mohli pozvat návštěvníky výstavy a vystavovatele a rozhodčí a všechny tyhle ty lidi a chovatele, co mají psy, aby se u vás zastavili. Co vy na to?
Budeme velmi rádi zodpovíme veškeré otázky ohledně pojištění. Pokud už lidé jsou u nás pojištění, moc rádi je uvidíme, my rádi vidíme vlastně své čtyřnohé klienty, samozřejmě i ty dvounohé, ale ti čtyřnohí jsou nám samozřejmě velmi blízcí, takže dokážeme poradit, zodpovědět otázky, máme tam spoustu kolegů z různých oddělení, jsme připraveni na veškeré otázky, zároveň nám zde probíhá akce právě o něch zmiňovaných programů, které jsme řešili dnes. Máme akci Exkluziv za cenu Premium, což znamená ten nejvyšší program, který je s nejvyšším krytím, ať už na tu léčbu, nebo i na, řekněme to, nalezení toho pejska. Za ty peníze můžete hledat už i v zahraničí, bych si dovolil tvrdit, ale i na ty rehabilitace. Takže je tady něco speciálního, co máme k dispozici pouze vlastně zítra zde na Trio Sacibu v Praze. Zároveň máme fotokoutek a tombolu. Jo, a krásného masketa, fialovýho. Buddyho. Ano, Buddy je tady taky, můžete se vyfotit i s Buddym. A rozhodně, opravdu, jestli přemýšlíte o nějakém pojištění, tak máte výbornou příležitost zítra tady na PVA a využít té skvělé akce, o které tady Kuba hovořil. Takže já vám dvou děkuji za návštěvu, bylo to hrozně fajn a určitě se budu těšit na ten chovatelský program, protože ten mě opravdu velmi zajímá. Takže vážení, nashledanou. Moc děkujeme. Nashledanou.